Zdravíčko, vítejte zpátky u mého let's play na Half-Life Alyx. Takže v minulém díle jsme si vyslechli plán jedné galangy, dostali novou misi, ve které máme zachránit nějaké vortiganty, a po svačince jsme se vydali do kanálu, kde jsme pozbírali nějaké zásoby, našli nové nepřátele, novou zbraň a vyřešili jednu hádanku. A když jsem se na to video díval, tak jsem si všimnul, že bych se možná měl podívat. To byla jedna taková postranní ulička, kde by mohlo být něco zajímavého. Já jsem si to nějak neuvědomil, takže se na to podívám rychle. Já se raději teleportovat tady. Tady by mohlo něco být. Takže asi jo. Bude chtít nějak přeskládat. A tady je. Oh, tohle ne. Jak se takhle používá. Zase nehrálo docela dlouho, takže tohle určitě chceme. Ale myslím, že tam ještě něco bude. Aha, tak nic. Myslím, že když poskládáme tady tohle. No nejde, co? Prdám. Já nevím, jestli má úplně čas se tímhle zabývat. Že to bude padat zase. Takže aspoň se udělám, jsem tady. Ne. To já bych to docela rád řešil, ale. Možná se necháme vzít tímhle a potom se tam je. Alyx se obětuje pro nás. Nevidím nic. Je tam něco? Asi ne. Takový užitečný malý výtah. Dobrý, to bylo úplně na nic, ale máme ten. Čekaj, co hrdla. Máme. Jak se mu říká? Rezin. Což znamená. Znamená to, že to spadlo. Ty ono to. Oh. Ty ono to spadlo, ono se to samo načetlo. Jakoby znovu. Zajímavý. A já jsem udělal trochu změnu. Já jsem si jako pořídil. Mám teď dvojnásobnou operační paměť. Měl jsem 16, teď mám 32. A uvidíme, jestli to má nějaký význam. Takže byli jsme tady, že jo? Jenom jsme všechno prohledali snad. Nebudem, pokud možno, se budu co nejmíň zdržovat. Že tahle hra opravdu je nevyzpytatelná. Takže to uložíme znovu. Jsme využili ty reziny konečně zase. Tady. Aha. Sakra, to jsem nedělal. Ještě něco? Asi ne. No, teď bude lepší si připravit. Máme brokovnice, jak jsem říkal, ale a mohl bych ji přebít. Což jsem samozřejmě nemám ponětí, jak se dělá. No, takže. Kolik bude můžu dát? Ale může víc? Takže maximálně 6. No, to je dobrý nápad. Uložit. Pak nebudu spolehat na nic. Už. Dobrý. Ale pistole jsou pořád ještě dobrý. A. Bych chtěl gravity gun asi. Prdele. Přebít. Přebít. Three more. Shit. Okay. Ne. Hajzle. Máš dost? Sakra. Tak nic. Ale bude chtít něco lepšího asi. Prdel. Fakt, to je nutný. Dělej to automaticky. No. No, skvělý. No jako dobrý, no. Akorát teda. Ježišima. Možná bych měl udělat speedrun asi. Co je? Já vím, že to má vybitý, sakra. Teď jsme se nikam nedostali, už nemám náboj. A bereme si pistoli. Raději. Obětujeme ten náboj. To je úplně jedno. Už se začínám cvikat. Prdele.
A teď se to odpojilo úplně samo hned. Naštěstí je to uložené. Dobrý, tak jsem se nikam nedostal pojď. A je to teda předbytí, že jo? Prdele není. Aspoň neblik... Ne, co to? Jsem mrtvý? Aha. Bych asi mohl vyřešit. Ježišmarja. No dobrý. Taky mohl být automaticky sakra. Uložit. Musím z toho zcukl. Myslím, že problém bude možná... s tím kabelem mým. No, tam je ten vylepšovač, tak jo. Čekám, že se nemám dost rezinu. Kde jsme sakra? Já nemám rád, když to je nelineární. To je rezin. A tohle. A? No nic. Vypadá, že mě tam něco čeká na mě. Dobrý? Jdeme tam. Myslím, že není problém s mým hardwarem úplně, že mě to jede dobře. A s tím kabelem. A ten kabel oficiální stojí nějak 4000, chceš. Trochu mimo mě teda. Opravdu nevím, jestli se to vyplatí kupovat. Ale cigarety. Pání. Děli. Miguela. Kaž to. Co by tě druhou stranu dělej, než to spadne. Ot tak. Kaž. Smoking can cause a slow and painful death. Kouření může způsobit pomalou a bolestivou smrt. Tak mi dej, ne? Já chci. Lepší než tohle. Než to dělat takhle pomalu se zombie. Obočnou. Nevím, co je horší. Pomalá smrt od zombie nebo no. Nebo pomalá smrt od kouření. Kouření je možná lepší. O něco. No skvělý. Takže 4 zásahy. A tohle potřebujeme na vylečení. Teraz, proč jsem to zase nevylečil? Aha, takže teď si můžu vybrat asi, jestli se vyléčím, nebo jestli si vylepším zbraň. Stejně nevím jak, takže to je jedno docela. Nebo... a pojď. Dobře. Ne, že by se mi chtělo zkoumat, ale asi nemám jenom výběr. Tady něco bude možná. A neměli bychom se zdržovat, protože kromě Vortigantů, ještě zachraňujeme Alixi na tátu. Takže pár týdnů, co jsme začali, takže ten asi už z něho bude minimálně stalker, bych řekl. Nebo se možná přidal. Předměty můžeš ukládat do zápěstních kapes. Co? Tohle taky? Jak se to tam polezlo? Si vezmem. Eli se možná připojil ke Combinu a bude dělat dvojitého agenta. 100% ne. Tak jo. Začíná mi pocit, že to ukládání to kazí. Pak to většinou spadne, ale jedno. Nebo spíš některé části téhle hry jsou náročnější. A možná to bude tím, že tam jsou když tam je víc nepřátel. Jo, takže nejdřív si vylepšíme zbraň. To není naše zbraň, teda. Počkat. Ale já už jsem zapomněl všechno zas. Tak. No tak. Takhle? Ne. Ježiš. Já potřebuju Alix použít na to. Že jo? Ty vole, to zase ta blbost. Jsi to zapomněl, jak se dělá. Pojď. To nebylo až tak těžký.
Ale, dobrý. To je nějaký jednodušší najednou. Když člověk pochopí ten systém, tak to je hned jednodušší. A my chceme vylepšit pistoli, protože na to asi bude víc nábojů. No. Můžu si vybrat, kterou chci? Aha, zase, že můžeme jenom tohle. To je asi dobře. Já bych asi nechtěl tu brokovnici vylepšovat. Nic? Skvělý! Dík. Reflexní mířidla, my chceme co? No to je jedno, že naod. Přidal připínač mezi režimem střelby. To je na nic. Doplňkový zásobník? Možná. Laserový zaměřovač asi těžší. Ale nechci. Kdo jsem? Podíváme se, můžeme vylepšit tohle. A můžeme. Laserový projektor. Přijeme střelit dvě zaraz, dobrý. Mechanický ládovač. Rychlé přebíjení, tyjo. Granátomet. No to by se mohlo hodit. Tak teď teda vůbec nevím. Raději nic. Tak je počkáme. My máme 17 a není žádná možnost to zjistit. Že ne? Nevidím žádný přepínač nikde. A nic, takže se vylečíme. Ale, kde to je? Nějakého červa v ruce. Co teď? Hej, kdo se? Dáme si červí džus do ruky. To určitě je velmi prospěšné. To zlepšuje pleť a všecko. Omlazuje. Tak, můžeš to vzít? Na příště ne. To jo, to drží. Tohle je nějaká jednodušší část asi. Na moji grafiku. Tak něcohle asi můžu nechat zapnit. Dobrý, že ne? To mě nic nestaví. A jdeme dál. Zvolíme si... Sakra, musíme se někam zase. Ježišma. Tak jo, sejm. Připravíme se. No tak. Pod kýblem většinou něco je. Se líbí, jak vždycky. Tady vždycky nejde či se odhadnout, co se teleportuje ke mně. Nebo co přitáhne. Proč jsem tady? To tady jsem neměl být, že ne? To skvěle. 4. Já jsem minul. Teď. Hajzle, jsem tě měl skoro. Sakra. Jeden zásah, takže můžu dostat 1, 2. 6 zásahů. Takže to zabije. Dobré vidět. Aha, to jsme viděli ze spodu. Takže kombajni mají nějaké specialisty na živočišný odpad. Ne, počkej. Ježišmarja. Měl bych si přebít asi. Tam někdo rozpouštěl mrtvolu asi. Tak, teď máme 18, si nezapomenu. Bych se měl psát, ale nemám kde. Nic. Takže si přebijem. Nebo dobijem. Hele. Nesraž. Počkat. Já jsem byl jenom dvě. Kam spadla ta druhá? No. A takže já to můžu. Já nevím. Teď se to přebylo samo. Nebo aktivovalo. A se nebudem používat pistoli. Myslím, že ten dvojstřel brokovnici zní dobře. A nic, no jako hezký. Jsem teda nehrál asi 2 nebo 3 týdny, takže jsem trošku zapomněl na to, jak to je nepříjemné, počkej. Nebo takový, no jsem se zvykl. Dej volu. A nic, počkat chvilu. Ještě je vtipné, když to spadne, pak se to spustí, ale je to bez zvuku, to je taky
super věc asi. No takže zvyknul jsem si na ty pohyby ve VR od toho, co jsem od doby, co jsem hrál Half-Life 2 VR a myslím, že Half-Life 2 VR ani nepadal. Takže možná to bude hardware. Když se už úplně nepamatuju. No určitě méně než tohle. Hoď. To je vlastně napsaný. 0,0 bak 70 mm. Na jedno. Veš. A je to dobrá hra, jako. Kdyby to fungovalo bez problémů, tak, to, tak se zaužívám mají možná. Ale momentálně si nemůžu říct, že bych se to užíval. Nebo mohlo by to být lepší. I když teda, ani se to nezdá moc jako Half-Life. Ani nevím proč. Možná kvůli tomu, že tam není ta správná hudba. Nebo ta tradiční. To necháme být zatím. A tady dělají nějakou... nějaké mapování toho, co je špatně, nebo co? No, dobrý ček. A mám? A já tam nemůžu, tady... Co? Neviditelná stěna. Takže Alex je alergická na tmu asi. Skvělý. Alex má strach ze tmy, dobře. Takový strach, že tma na ní působí jako fyzická hranice. Prdele, pojď sem. Uložit. Vole? Jo. Tak jo, to si vezmu s sebou. To je určitě dobrý nápad. O ty jo, najednou tady je toho tolik. Těch rezinů, polymerů. A pojďte. Shit. To nebylo úplně funkční. Ale dobrý. A takže tihle vybuchujou. Sakra. Ne. Pojď, pojď. Myslím, že... Ježišmarja. Můžu mu střílet na nohu, ale možná bych to mohl zkusit příště, teď ještě ne. Pojď. Vypadá, že když mu budu střílet na nohu, tak to je kritické místo? No nevím. Tak, pojď. Teď už máme 19, nebo 20, myslím. Sakra. Pokud si to vezmu teda. A další. No, myslím, že se budeme vracet. Ale nevím, co mám vylepšit. Možná bych měl počkat. Ono to zatím docela jde. Nebo jako nejde, ale mohlo by to jít i hůř. Tam ty vylepší. Já bych měl možná ten lepší zásobník. Ten větší zásobník, no to jo. To je určitě jo. A takže teď hledáme asi baterku. Až pod sem. No, tady máme, ukáž. Brýnová voda, Massive Peaks, Natural Spring Water, Spring Water, máte prázdně. To nebude ta voda, co ničí reprodukční systém. Asi. No, tak se zdá, že tohle nás čeká za chvíli. Ti vylepšení hadkrabové. Vzhledem k tomu, že nebyli v druhém dílu, tak předpokládám, že Alex je zničila nějak. Vyhubila navždy. A možná pod tím něco je. Nějaké jezy. A spíš ne. Silové pole. Skvělý. Ne. Oh. Fuck you. Kde seš? No skvělý. Ne, víš, to ne. Můžu tam jít? Nemůžu.
Tohle jsou hajzlové, jsem se s nimi zabýval. Možná by ho mohl chytnout? Sakra. Pojď. Hajzle. No. No to je na nic, tedy. Úplně vybitý, co? Jak to, že jsem v zemi, tady. Tohle potřebujeme. Takže, cože? A jo, takže potřebujeme toho. Ne? Aha, no tyjo. To mě při minule zhodilo hru. Asi. Sakra, jak jsi to dělá. Tam nejde. Takže se. Je prdele, na co to je dobrý, když to nejde použít. Máme si něco střelit? No to je na nic úplně, ale... Russell to sleduje a pořád mi neřekl nic. A počká, takhle to funguje. Jsem zapomněl. Skvělý. Co teď? Ještě něco? Syne? To je jedno. Dobrý. Ježíš, aha, takže to není všechno. Ale dáme baterku, tam bude asi. No tady, tak jo. Pokračujeme. V tomhle. A tak. Musíme to začít vždycky tam. O, no ty vole, to není dobrý nápad. Co teď? To je asi ono. No, je vidět, že to... Snažili se to... Jakoby... Protáhnout tuhle hru uměle. Bych řekl, aby to bylo... Aby člověk se moc... Nemohl spěchat. Že když spěchá, tak nic se najde. To hledání těch rezinů, tyjo. Nevím, jestli mi to poví. O, sakra. A nic, nejdřív se. Aha, jenže to sem co nejde? Tak jo, podíváme se, co je tam nejdřív. Apple, never. Potom. Sem. Pojď. Ale chytnout oběma rukama. Ne, nech mě být. Skvělý. Tak pojď. Ne, to nefunguje. Au. Ještě jednou. Ještě jednou. No to jo. Nevím, jestli když začnu útočit, tak to vůbec funguje na ně. Tady se na celé dohledá. Aha. Tak to si vezmu určitě. Ta hudba. To bude nějaký boss fight asi tady. Pojď sem. Tak hraje. 32 minut. Zhruba. Tak počkej ještě. Aha. No ty vole. No ty jo. Tam nejdu teď. Tohle je 100% boss fight. Už jsem hrál dost her na to, abych poznal boss fight, takže zpátky. A možná bychom se jej mohli vylepšit zbraně, ale... Možná potom. Takže tady se to vypíná, ne? Pojď. Nebo to je jenom jiná možnost, jak tam jít? Svol. Na co to je? Nebo tudy se vrátím asi. Jo. Švět. Na nic. No. Tak se narychlo vrátím zpátky. Měl se kolik máme rezinu. Takže jo, máme dost na přepínač režimu. To mě připadne na nic. Já potřebuji ten zásobník.
Tak je to druhé. Ježišmar. Pojď. Tohle je. Laserový projektor, ně na nic. Rychle střelby. No, ale možná. Ale na to taky nemám, takže nic. Zbytečný. Zpátky. A kde jsou ti vojáci? Lidi, co se mohlo stát? A kde jsou ti vojáci? Kde mohou být? Řada hrobů v zákrytu. Meluzína kvílí tu. Kdo to kdy pochopí? Kdo to kdy pochopí? Takže jsem nenašel nic a nefunguje, nemáme co použít. No, tohle ještě taky rychle. No. Dobrý, to bylo rychlejší, než jsem říkal. Začneme boss fight? Mohli bychom. To bude hrozný. Tak jo, uložit. Uděláme ještě boss fight. Dobré místo, na to by to spadlo. No, nejlepší, když musím restartovat počítač, aby se to zpamatovalo. A tím pádem restartovat úplně všechno, takže... A i to jsem si teď užil. Takže jdeme na to. Já bych převít tohle, ne? Počkat, všecko? Hajzle, Alex, musíš šetřit. A dobrý, takhle to dělat taky. Takže... Přebije, jo, uložíme to, se to stejně spadne za chvíli. Teď mám pár vteřin, pár, možná minutu. A žijeme tam. Běžeme rovno tam? Asi jo. Ježiš. Nemáš ráda tmu, co? Sně. Hapči. To chceme. Něco určitě přijde s náma, až si vezmu tu baterku. Aha, to je vlastně správně. Takže máme čas se na to psychicky připravit, asi. Já jsem vlastně tam můžu jít. O. Ne, nemůžu. Alex se tak bojí tmy, že prostě na se nepřekoná. A já to respektuju. Já bych tam asi taky nešel. Když myslím, že v realitě by se si na tu tmu zvekli za chvíli. Trošku aspoň. No je to to nebude dobrý. Mám blbý pocit už teď. A proč vlastně tu baterku nemáme? Hned? Vole, počkej. Když to vezmi nebo... Tak jo. Položit. Ten musíme procházet furt. Znova dokola. A proč vůbec jedinou baterku má tady jakási zombie? Sakra. Já nemůžu klikat těma krámama ovladačema o sobě, protože to může, že mě to přepne do jiného okna potom. To je špatně, tak pojď. Aha. Dobrý. Co bude hodit? Rychle. Ještě něco? To bude všecko asi. Aha, tak jo. A kam vlastně máme jít ale? Máme se asi probojovat skrz tu tmu. Aha, takže v jedné ruce budu mít baterku. Pojď. A jizledy to se. To je ono. Přepni svítinu ke gravitační ruce. Co? Připevní, jak? Tak? Aha. Tak. No to je užitečné. Už to začíná, tak pojď. Tak odkud půjdete? Ještě něco tady je? Ne. Jou, ty vole, počkej. Hajzle, co ti, ale to jsou ti
co seberou všechny na životy, že jo? Jo. No. Počkej. Sakra. Ale... Shit. Kolik jich je? Tady nic, já tady nemusím být. Vole. Budem pryč. A ne? Co jsem? Ne, není to fajn. Jsem to tam... No víc, to za chvíli spadne. Já jsem to věděl, že to spadne. No tak. To nebyl ani boss fight, co se sakra bylo vůbec. Tak to vzdávám asi. Sice už to vypadalo dneska docela dobře, ale už se mi to nechce restartovat znovu ten celý počítač. Kvůli tomu, aby to vydrželo pár minut, takže myslím, že Half-Life Alyx odložím na dobu, kdy budu schopný ji hrát bez problému a mezi tím budu hrát něco jiného. Možná Half-Life 2 VR, ale tam to asi dopadne dost podobně, takže možná nějakou úplně normální hru. Takže zatím díky za sledování, dávajte mi dát odběr, like nebo komentář a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.